A dneska si zahrajeme Clash Royale. Tak. A kdyby něco, tak se omlouvám, kdyby přišla ségra, ale brácha nebo mamka. Protože kdyby něco tak. Počítejte s tím. Tak nejdřív se otevřeme. Teď máme nový, nemáme, teď nemáme. Bezva. Ty jsou nic, hej tady, what? Wow. To je moje arena, nebo sestava. Teď to jsme si nevyzkoušeli, ale já se na něj strašně těším, to jsem si ještě nevyzkoušeli. Strašně moc se na něj těším, tak můžeme jít na to. Zahrajeme si tohle a pak ještě jedno, pak jako končíme, já nevím, no. Tak ten ubírá celkem jako libově, jo. Yes. Tak ten poslední pať? Ne. Tak kámo, na ní si bude vát, nebude tam pošlu tady ty kriple. Půjdeme tady na tu. Pojď kámo, tu máme zabitou, ne? Ještě jednou to potom hodíš a chcípneš. OK, no. Sakra. A máme to prohraný, prohraný, nemáme, doufám. Krále ne. Jste takový imbecilové, já vás zabiju. Kamu pod nasadíme tyhle. Pojď doběhni, je tam hodně, ne? Zničíme jim to. Amile and shake your dip. Ach jo. Jak dlouho už nahráváme? Čtyři minuty. 3, 2, 1, teď 4 minuty. Ne. Tak rychle, kámo, ne, to ne, jako se nemělo stát. Sakra. No, to je fakt bezvadný. Ne. Pustíme tyhle a teď jim to doděláme všechno. Teď ten kokotský trak, ty vole. A něj vyjdou tady ty zmrtí prdí.
Kamile, shake your dip. Sorry, já teď jsem úplně zabranej, kámo. Ne, fakt, jestli mi ji zničej. Tak já vám řeknu, že budu fakt nasranej. A možná to v životě hrát ne... Ne. Tak lidi, tohle by byl konec této videa. Ani jednou jsem nevyhrál, jak vidíte, jsem to naprosto noob. Ale pro to moje nubáctví bych prosil takových 10 lajků. Šlo by to, ne? 10 lajků, 10 odběrů. A uvidíme, jak vám to teda půjde. Já už se s váma loučím a rád, že to bylo takhle krátké, ale já už se s váma loučím a čau, dejte like, odběr, pokud jste tady nový. Tak jo, tak díky.